Dobrý den. Dobrý den, jmenuji se Silvie Zamstříková a společně s paní Věrou Zástěrovou Sasínkovou vás zdravíme z knihovny Jiřího Mahena Na čtení pod lampou. Dnes jsme si pro vás připravili dvě povídky z knihy Čáp nejní kondor od textařky a muzikantky Radůzy. Zavede nás do svého dětství, které prožila na vesnici s prarodiči a vše se odehrává na sklonku 70. let. Tak si pojďme poslechnout první ukázku. První povídka se jmenuje Kondor. Koukáme s dědou na televizi. Dávají televizní noviny. Děda je má rád. Mně se líbí znělka. Nejhezčí je ta baletka. Možná je to Maja Plisecká. Když tančila takovou tu labuť, jak umírá, strašně jsem plakala. Bylo to úplně stejně smutný, jako když děda zpívá Letěla husička, letěla zvysoka. Taky bych chtěla být Maja Plisecká. Jenže jsem moc velká, prej by mě nikdo neunes, až vyrostu. Teď ještě jo. Je tam válka Irán-Irák. Lítají tam rakety a střílí se tam. Děda říká, že už je to tady. Tak jsem šla ven, abych se podívala, jestli už tam ty rakety lítají. Lítali tam netopejři, ty jsou prýma. Jednou jsme s mámou byli na čundru na Berounce. Spali jsme opravdu ve spacáku a byl i oheň a písničky a všecko. A na skále jsme našli viset netopejra. Byl moc hezký. Vzala jsem ho do ruky a odnesla ho do jeskyně. No, aby ho nenašel někdo jiný a nezabil. Děda kouká na noviny. Krájí si slaninu a vypráví mi o kondorech. Prej jsou to strašně velicí ptáci. Mají křídla tak obrovský, že kdyby je rozepjali, nevešli by se k nám ani do seknice. A prej takovej kondor odnese i dítě. Když si hraje venku, chytí ho a odnese ho do hnízda svým mláďatům a ty ho pak uklovají a sežérou. Jo? A děda si zas ukrojí slaninu. Šla jsem radši za babičkou, kdyby přiletěl nějaký kondor, tak aby ho zahnala. Vzala by koště a praštila by ho po hřbetě, jako našeho kohouta. Ten je taky zlej, ale babička se ho nebojí. Ten kondor by pak odletěl a já bych tu zůstala. Šli jsme s babičkou spát do komory. A babička mi vyprávěla o červený karkulce. Nemohla jsem vůbec usnout, protože jsem furt přemýšlela, jestli je lepší, když člověka sežere vlk, nebo ho uklovou kondorátka. Vůbec jsem si nemohla vybrat. Ráno babička přitáhla z chlíva starý igelitový pytle, že z nich budeme stříhat třásně a ty pak pověsíme mezi dveře, aby nám tam pořád nelítaly ty mouchy ze dvora. Po všem lezou a po všem serou, říkala babička. Děda někdy koupí v Konzumu mucholapky a ty mouchy se na něj nalepí a nemůžou ulítnout a chcípnou. Když je ta mucholapka plná, vypadá to z dálky jako taková ta stužka, co po sobě házíme na karnevalu, ale chlupatá. Taky někdy stříkáme biolitem, ale jenom když potom někam jdeme. Prej ten biolit je jedovatý i pro nás. Nevím, ale každopádně děsně smrdí. Pak se vrátíme domů a všude jsou ty mrtvý mouchy. Zametáme je s babičkou a hážeme slepicům. Děda zabíjí mouchy ještě taky po indiánsku. Gumou od zavařovačky. Ale to dělá, jen když se babička nedívá. Vždycky tu gumu natáhne, počká, až moucha sedne a pak prásk! Dočista jí zastřelí. Trefí se úplně vždycky. Na zdi pak zůstane červená šmouha od té krve. A tak to babička stejně pozná, že děda je zase indián. Stříháme s babičkou pytle. Jsem ráda, že nemusím ven. Porad se bojím těch kondorů. Pomáhám babičce, jak nejvíc umím. Posílá mě každou chvíli podívat se na kačátka, jestli mají vodu nebo tak. Ale já nejdu. To ani náhodou. Radši jdu do seknice. Přistavím si židli ke kredenci, abych dosáhla až úplně nahoru. Vzpomněla jsem si, že tam děda položil na noviny pacičku od králíka. K
krásnou, bílou, aby tam uschla a já si s ní mohla hrát. Tu se podívat, jestli už je suchá. Šátrám po kredenci, až najdu noviny. Těším se na tu pacičku. Konečně ji mám v ruce. Moc suchá mi nepřipadá. Opatrně ji sundám, abych nespadla. Tak, a je dole. Už se na ní můžu podívat. Babi! Babička ho nepřiběhne. Chytne patičku a hodí do kamene. Potom mě dlouho mila a sebe taky. Hrozně u toho nadávala. Zprostě. Ta patička totiž na kredenci vůbec neuschla. Dali se do ní červy. Večer sedíme s dědou zase u televizních novin. Baletka se točí na špičce a já to zkouším po ní. Děda se směje, pak mě vezme na klín a učí mě zabíjet mouchy po indiánsku. Nejde mi to. Tak mi zase začne povídat o kondorech. Jenže ona za dveřma stála babička a všecko slyšela. Vynadala dědovi, že je dědek nerozumnej a proč mě straší, že už jsem 3 dny nevylezla z baráku a že jí to bylo divný, ale teď, že se mi vůbec nediví. A mně řekla, že se kondorů bát nemusím, protože u nás vůbec žádný nejsou. Žijou v Andách a to je v Americe. A Amerika je strašně daleko, ještě dál než Praha. Dost jsem si oddechla, že už se nemusím jít bát ven. Protože děda říkal, že v Americe nejsou jenom kondoři, ale taky imperialisti. A když je to tak daleko, že k nám nedoletí ani kondor, tak imperialista teprv ne. A klidně můžu chodit sama ven, jen kdyby tam nebyl ten náš kohout. Tak to byla první ukázka z knihy Čáp nejní kondor od Raduzy. Ta se narodila v březnu roku 1973 v Praze a jako malá si přála být námořníkem nebo hajným. Láska k moři a k přírodě jí zůstala až do dneška. Svým občanským jménem se jmenuje Radka, ale už děti na základní škole jí dali přes dívku Raduza Medúza a to jí zůstalo až do dnešní doby. A jak v jednom rozhovoru uvedla, na jméno Radka už vůbec neslyší. Ve 20 letech ji jako pouliční umělkyni objevila Zuzana Navarová a i díky ní vystudovala na pražské konzervatoři obory populární zpěv a skladbu. Své první CD vydala v roce 2001, a to poslední v loňském roce. Doporučuji vám, abyste navštívili naše hudební oddělení a něco si od ní půjčili. Je to opravdu zážitek. Za svůj život spolupracovala s mnohými umělci, také s Českou filharmonií nebo s různými orchestry. Umí se doprovodit na 6 hudebních nástrojů a takovou poslední aktualitou je, že se rozhodla naučit se brašnářství. Už její babička se tomuto řemeslu věnovala a na internetu už je dokonce možné objevit nějaké její výrobky. A my už se můžeme zaposlouchat do druhé ukázky. Druhá ukázka se jmenuje Kaštan. Dneska se fakt mám. Přijela totiž máma. Slavíme narozky. Moje. Babička mi připravila pletený šatičky s bambulkama. Jsou dost pěkný. Akorát taky dost koušou. Jenže je zima, tak musíme mít teplý šaty. Narodila jsem se v březnu. A to je kolikrát ještě sníh. Chodíme s mámou po cestě do Kravína. Mám na sobě zelený kozačky, co mi máma přivezla z DDR. Taky jsou dost pěkný. No a tlačej mě, mám ten vysoký nárt. Cesta je ještě zmrzlá, ale hnůj od Kravína už táhne. Krávy bučej a my si s mámou povídáme. Vzpomínáme, jak jsem před časem našla zrovna na téhle cestě naklíčenej kaštan. Takový malej bobeček. Koukal mu z toho hnědýho kabátku roztomilej zelený ocásek. Máma říkala, že z něj může být jednou velký strom. Rozhodla jsem se, že ho zkusím zasadit na skalku. Máma se smála, že mi nevyroste. Ale já jsem ho stejně zasadila. Musela jsem to přece vyzkoušet. Třeba nikomu na světě by kaštan z bobečku nevyrost. A mně jediný zrovna jo. No prostě jsem ho zasadila a uvidím.
Dneska mi budou 3 roky. To už budu velká a nebudu dělat blbiny. Pak vyrostu ještě víc. Budu už brzo dospělá. Těším se na to, že nebudu muset nikoho poslouchat. Teď poslouchám. Když mě živějí a mají za mě zodpovědnost, tak musím. A taky, abych jim udělala radost, když jsou na mě hodní. Většinou. Ale pak nebudu muset poslouchat nikoho. Asi tak za 3 roky, myslím. Babička říkala, že prej se na dospělost těšit nemám, že je to jenom samá starost. A ať jsem ráda, že jsem malá. Ale já ráda nejsem. Cáchala jsem se u toho ve škopku a plakala. Myslím, že jí děda něco řekl. Oni si s dědou pořád něco říkají. Když jsem teda byla malá, tak jsem kolikrát prováděla opravdický hovadiny. Táta totiž kouřil. Schovával popelník s vajglama pod gauč. Takovej ten červený rozkládací, co máme teď v Jenkovicích v Seknici. Ještě jsem tenkrát neuměla chodit. Lezla jsem po 4 jako Nerina s Jasinou. Tak jsem ten popelník našla. Hrozně mi ty vajgly chutnaly. Byla jsem schovaná pod stolem a cpala si je do pusy. Máma si ničeho nevšimla. Bylo už večer, měla jsem napuštěnou vaničku. Máma mě pěkně celou umyla a když mě utírala, chtěla mi utřít i dlaně. Furt jsem je měla zaťatý. A pak na to přišla, že mám plný ruce těch vajglů. Ještě, že mě nenačapala, jak si je cpůl do pusy. To by byl cajmrsk. Děda mě má rád. Když si dělá oukrop, vždycky mi dá ochutnat. Hrozně mě to pálí v puse, ale pak si stejně chci dát ještě další lžíci, když se to tak bezvadně jmenuje. Jak živ mě nebyl. A babička taky ne. Ani máma, ani táta. Všecko, co udělám, se dědoj líbí. Akorát jsem ho jednou slyšela, jak povídal strejdoj Pipikoj, že to je hrozný, že prej furt zpívám. A strejda se ptal, proč je to tak hrozný. A on mu řekl, že prej proto, že zpívám strašně falešně. A přitom mě ke zpívání sám poňouká. Radana prej dostává řemenem. Vyprávěla mi to, když jsme si na skalce hráli na ryby. Těsně mě to zaujalo. Děda totiž řemen má. Hrozně jsem chtěla vědět, jaký to je, když bych dostala řemenem. Jako děti za dávných časů. Jsem zvědavá, říká babička. A taky se rozčiluje, že musím všecko vyzkoušet a nikomu nevěřím, když mi řekne, že něco není dobrý. No bodejť, jak někdo může vědět, co je dobrý pro mě? Tak například. Naši se všichni můžou umlátit po červený řepě. A mně se chce zvracet, jen vidím tu skleničku. Přece není dobrý všecko pro všecky stejně. No ne. A tak jsem začala mořit dědu, aby mi dal řemenem. Dalo to dost práce. Nechtěl. On je hrozně outlocitnej. Na děti a na zvířata. Trvalo to kolik dní a musela jsem otrapovat furt pryč. Až babička s dědou řekla. Ať mě tím řemenem děda jednou přetáhne, že pak dám pokoj. Děda byl rád, že může přestat škrábat zemčata. Praštěl s nima do kbelíku a šel do komory pro ten řemen. Šla jsem s ním. Jenže, jak ho děda sundal z hřebíku, dostala jsem strach. V té komoře byla taková tma. Začala jsem hrozně ječet. Běžela jsem ke konzumu. Báby tam zrovna čekali, až přivezou maso a dorty. Ptali se mě, proč prej bréčím. Tak jsem jim to na dědu řekla. Jaké je, že mě bije řemenem. Litovali mě dost. Byla jsem s tím spokojena. Šla jsem pak domů a hrála si na zahradě na osiřelo dítě. A s tím řemenem jsem dala pokoj. To měla babička pravdu. Už vám dávno po narostkách. Koukám na dědu, jak se holí. Je to vždycky takový slavnostní. Znamená to, že se někam pojede. A nejspíš mě vezme sebou. Děda točí štětkou v kelímku, pění to. Pak si narychtuje žiletku do strojku, natře si tou pěnou z kelímku obličej a mě nabídlí taky, ať mám radost. Natáhne si kůži na krku a
Pomálu přejíždí strojkem od dola nahoru. Mně žiletku nepučí, fousy mi ještě nerostou, no tak na co? Ale stejně mě to mrzí. Máma tu není, musí být v práci. A děda mě sebou dneska neveme. Jede si do Hradce pro zuby a k tomu mě prej nepotřebuje. Je to děsně smutnej den. A tak jdu na skalku a hledám to místo, kde jsem zasadila naklíčenej kaštan. Vím, že tam nic nebude, všichni to říkali, i děda. Ale ten mě podporuje jinak ve všem. Jenže neměli pravdu. Na skalce, zrovna tam ve špičce vedle toho kamenu se škeblema, vyrostl malilinkatej kaštáneček. Mám děsnou radost. Je to tak, jak jsem myslela. Někdy se věci dějou úplně jinak, než se do té doby vždycky děli. A stane se, že mně jediný na celém světě vyroste kaštan z bobečku. Hurá! Heč! Tak to byly ukázky z knihy Čápnejní kondor od zpěvačky a muzikantky Radúzy. Ta za svoji práci získala několik ocenění, ať už Český slavík, nebo například Tři sošky anděla, které věnovala na charitu. Kromě toho, že skládá pro sebe, tak skládá i pro další umělce z těch známějších jmen nebo možná nejznámějších, například Lucie Bílá nebo Hana Zagorová. CD od těchto umělkyní si také můžete půjčit u nás v knihovně. Na kanálu YouTube můžete najít plno písniček od Radúzy nebo i například celá alba, ale samozřejmě pokud si to půjčíte u nás v knihovně, tak to bude úplně nejlepší. Děkujeme, že jste si nás pustili, mějte se krásně a věřím, že se uvidíme opět příště. Naschledanou!